Právník. Právník se vykličkoval, připravil zakončení Kangovi, to bylo jen takové polechtání, navíc tečované, ale Sparta bude kopat roh. Ale jak Moberg, Karlsson, tak zejména Trávník se teď dostali v trochu komplikované situace a nebyla to zlá palebná pozice pro Georga Kangu, který je teď už společně s Janem Sikorou nejlepším střelcem ligy. Hornický hráč se v dnešním utkání trefil proti Opavě, oba dva tedy mají 4 góly na kontě. Tak je tam Ober Karlsson, který rozehrává od rovného praporku a je zrovnáno na 1-1. A je to David Hansko, který při svém ligovém debutu za Spartu dává gól. Řadě perfektně kopnutá standardka na první tyč a ta hlava je ukázková. Máte za sebou 2 borce, tak to jen líznete. Víte, kde jste na hřišti. Vynikající výběr místa, víte, co se děje za vámi. Tohle bylo 100% dokonale. A Sparta má už osvědčenou, dá se říct, novou zbraň v téhle sezóně, protože v lize proti příbram.